Být v plavkách za bohyni není vůbec jednoduché. Jak tento typický letní obleček vybrat, čeho se při různých postavách vyvarovat a čemu dát přednost, vám napoví následující video. Vybrat správné plavky pro malá ňadra bývá většinou problém. Modelka zvolila klasické dvoudílné plavky, které vypadají spíše jako spodní prádlo. Na objemu ňader to ale nepřidalo, spíše naopak. V obchodech se proto ptejte po košíčcích s gelovými vložkami. Pomohou také košíčky, které jsou opticky širší a robustnější. Jestliže vám ani toto nevyhovuje, řiďte se letošními trendy. Řasení, divoké vzory a nápadité střihy horních dílů volají. Bílá k létu rozhodně patří. Zde ale modelka s jinak relativně většími ňadry zvolila střih, který poprsí opticky odtahuje od sebe. Vznikl tak dojem jakéhosi širokého a prázdného hrudníku. Pro tyto typy jsou nejlepší volbou klasické trojúhelníkové plavky se zavazováním za krkem nebo košíčky ve stylu spodního prádla. Při výběru se poohledněte spíše po pevných košíčcích, které ňadra posadí na správné místo. Letní klasika pro ženy, které mají větší ňadra a potřebují vystužené košíčky. S tímto tvarem horního dílu plavek jistě nic neskazíte. Pozor, ale musíte dát na správnou velikost plavek. Zařezaná ramínka nebo příliš malé košíčky mohou celkový dojem srazit na nulu. Podle tvaru svých ňader si vyberte i horní díl plavek, který by měl vaše vnady podtrhovat a ne je opticky zvětšovat, jako se to může stát u látek s kruhovými vzory. Pokud máte ráda barvy, doporučujeme letní a hravé potisky. Zaměřte se na hladké plavky bez řasení a velkých ozdob. Menší prsa a neznatelné boky jsou pro ženu často celoživotním trápením. Modelka zde správně zvolila řasení, avšak vůči postavě tvar plavek vyznívá spíše nepříznivě. Podlouhlé košíčky bez ramínek oblast hrudníku ještě více roztahují. Objevte v sobě ženskost a pomozte jí správným typem plavek. V tomto případě budou nejvhodnější vykrojené bikiny s bokovými kalhotkami na zavazování. Za zkoušku rozhodně stojí i jednodílné plavky, takzvané monokiny, se zajímavými aplikacemi v oblasti pasu. Vaší postavě budou slušet vzory a typické střihy, volánky a plisování. Košíčky ale pro jistotu vybírejte spíše vystužené. Tady není co vytknout, můžeme jenom chválit. Modelka si vybrala nejen lichotící střih, ale také látku s texturou, která přitahuje oči. Originální ramínka, sexy spodní díl, to všechno hraje v jedné dokonalé harmonii. Pro tento typ postavy jsou vhodné odvážné plavky i bez vystužení. Třeba již zmiňované monokiny, které mají nepřeberné množství střihů a barev a úvody 100% zaujmou. Pozor ale na přílišnou pestrost. Typ přesýpacích hodin by si totiž měl dát pozor na to, aby horní a dolní část plavek měl stejnou barvu. Jinak můžete tuto svou symetrii ještě rozšířit na úkor výšky. Dokážete-li posoudit své nedostatky a chcete s nimi pracovat, stane se pro vás vybírání plavek o to lehčí. Ne všechno ale vyřeší lichotící střih. Pokud byste se i bez plavek chtěla pochlubit krásnějšími ňadry, spolehněte se na Nadra-In. Přírodní doplněk stravy, jehož pravidelné užívání zvětšuje objem prsou, zpevňuje prsní tkáň a zvýrazňuje tvar poprsí. Je vhodný nejen pro ženy, kterým příroda v oblastech hrudníku příliš nedopřála, ale také pro ženy s povislými ňadry a pro ty, jež se nacházejí v období menopauzy a přesto chtějí žít naplno a být půvabné. Více na stránkách www.nadrain.cz. K dostání na webu a ve vašich lékárnách.